Milí diváci, dovolte mi, abych i dnes ve studiu přivítala terapeutku Mílu Lukášovou. Hezký den. Dobrý den. Mílo, vy jste byla hostem internetové televize Cesty k sobě v lednu 2013. Řekněte mi, co je u vás nového? Řekla bych, snažím se pádlovat s proudem a zvládat tu rychlost, která se pomalinku se mi zdá, že pořád zvětšuje. Když mi volají kamarádi a říkají, jak se máš, Mílo, tak říkám, no spíš jsem tak trošku pod proudem, jako pořád. V podstatě není moc času, jak se zastavovat. Věci se opravdu vyvíjí. Já jsem měla teda možnost, když jste se znovu ozvali, že byste udělali další rozhovor, tak to přišlo skoro jako na zavolanou, protože už jsem mi ozývá hodně lidí, abych ještě řekla, jak se vyvíjí věci, jak běží transformace a tak. A taky na některé věci tehdy, když jsme si povídali před 2 rokama, vůbec nedošlo, protože toho bylo hodně. A tak musím říct, že už jsem přemýšlela, že nějaké ty informace zase zveřejním, i když mají lidi samozřejmě možnost mě potkávat na mnoha akcích, tak ale to médium internetové televize je samozřejmě jedinečný, protože se dostane i k lidem, kteří se jinak nedostanou třeba ke mně. Takže děje se toho hodně, je to krásný, mám takovou vděčnost v sobě za to, že všechno běží, jak běží, akorát si musím trochu víc limitovat svoji kapacitu, protože samozřejmě poptávka převyšuje moje možnosti a tak musím i se sebou hospodařit. Zmínila jste transformaci, tak nám prozraďte, v jaké fázi se nacházíme, kam se ubírá. Určitě pozoruji, že se jakoby urychluje vývoj. Teď zase s odstupem těch 2 let mám možnost vidět, že mnoho lidí prostě se dostalo k informacím, nebo život je trošku přitisknul k zemi, aby si začali klást otázku, k čemu to tady všechno je a co mám ještě teda pochopit, abych netrpěl zbytečně. Takže vidím, že proudí to velice rychle. Ale zároveň samozřejmě někdy ten náš vnitřní proces sebepoznávání a proměňování se vyžaduje čas. Takže dostávají se lidi často do takového vnitřního nesouladu právě, protože u vnitřních je veliká netrpělivost, není jim zrovna dobře v tom, co prožívají a hrozně rychle by to chtěli vyřešit. A zároveň já vždycky říkám, že když dáme bábovku do trouby, tak musíme počkat chvíli, než se dopeče, protože jedna z velkých podmínek té transformace je taky čas. Některé věci prostě musí vyzrát, nejde to přepnout úplně hned teď. Ale pravda je, že mnoho lidí je motivovaných, aby se ptali, hledali. Dneska je výborný přístup k informacím, spoustu nabídek je tady. Takže mám to štěstí, že některý lidi provázím už delší dobu jejich procesama a je to moc hezký pozorovat, jak se to vyvíjí. Vy se zabýváte regresními terapiemi. Co do této oblasti všechno spadá? Jaké techniky do toho spadají? Někdy mají lidi takovou zkreslenou představu, že regrese je jenom jednorázová záležitost. To znamená, najdu si terapeuta, hodím do něj nějaký peníze, vypadne mi nějaký produkt, to znamená, promítne mi nějaký kino, já si uvědomím, čím jsem byl v minulém životě, pochopím, proč se mi to teď děje a mám hotovo. Já vždycky říkám, že regrese je sebepoznávací proces a mohli bychom ho hodně připodobnit k takovému jakoby archeologickému výzkumu. To znamená, my vlastně v tom sebepoznávacím procesu postupně odkrýváme různé vrstvy, pouští nás to hlouběji a hlouběji do podstaty. A my se tam dobereme nakonec hlubokého pochopení, ale někdy to vyžaduje čas a trpělivost. Ukazuje se, že mnoho lidí čeká hned nějaký veliký tajemno, nejsou moc ochotní se prostě prokopávat těma vrstvama dětství a přitom zrovna to je úplně základní materiál, který o nás něco vypovídá a dá se říci, že do našeho dětství a vůbec našeho příchodu sem na svět se prostě
tak šikovně prosákla celá naše karma. To znamená všechno, co už máme za sebou, na to my tímto životem navazujeme. A proto ty podmínky v tom dětství často bývají zvláštní. A lidi si říkají, to je takový nespravedlivý, já prostě jsem měl tak hrozně těžký to dětství a tamhle ten hajzlík, ten to má prostě zadarmíko, byl rozmazlovaný, milovaný. Ale někdy si ta duše opravdu záměrně vybírá některé těžkosti, které potom slouží jako takový vývojový výzvy. Takže se dá říct, že ta duše se daleko rychleji probudí. Vlastně celý ten proces práce na sobě vede k tomu, aby se ten člověk, já říkám, z toho svýho snu, ego snu probudil a zjistil, Ježíš, já vlastně nejsem jenom ta mysl, nejsem jenom ty emoce, dokonce nejsem jenom tohle tělo. To jsou jenom nějaké nástroje, to jenom rámuje tu moji momentální lidskou roli. Ale vlastně to vede nakonec k tomu, aby poznali, že jsou vědomí, nebo boží jiskra, se dá říci. A taky ty procesy tímhle směrem vlastně směřují. Takže dříve nebo později, poté, co si prohrabeme tu svoji historii tady v tom dětství a zjistíme, které programy nás dneska nějakým způsobem ovlivňují, anebo bych řekla spíš už omezují, protože člověk, když se sem narodí, tak se spustí v jeho mozku velice silný centrum, který řídí jeho přežití. A vlastně na základě těchto strachů o život potom je nucen vymýšlet různé strategie, jak to tady zvládne a vytvoří si mnoho různých obranných programů. A v podstatě se dá říci, že na základě těchto programů potom prožívá svůj život a velice často si vlastně vytvořil klec ten člověk. A pokud se nezačne ptát, kde jsem si to vytvořil a proč v té kleci sedím, tak bude ten život prostě odrazem těchto programů. A v těch terapiích vlastně jde o to, že si člověk může nejenom transformovat, proměnit ty programy, které už mu nevyhovují a vedou ho k životu, který nechce vlastně žít. Ale zároveň právě k tomu poznání, že já nejsem jenom tohle tělo, nejsem jenom tato mysl, ani ten blázinec v mých emocích nejsem. Že to se jenom děje skrze tu mou roli tady. Což je velmi osvobozující se k tomu dopracovat. S jakými tématy se na vás nejčastěji v současné době lidé obracejí? Co nejvíce řeší? Úplně zásadní věc vyplula na povrch v posledních 2-3 letech. Je vlastně jedno, jaký téma se zatím nakonec skrývá, kde to vykrystalizuje v životech těch lidí, ale to téma je sebehodnota, sebeláska. Ukazuje se, že je to v zásadě velmi prostý, jo, jak se nastavila naše sebehodnota, sebeláska. Samozřejmě se o tom všude píše a mluví. Já vždycky říkám na některých přednáškách, že už to taky trochu nesnáším, jak se tady pořád operuje s tím dětstvím a s tím, ale vlastně je to tak, když člověk bude poctivě řešit svoji sebehodnotu, tak dříve nebo později prostě skončí v dětství a někdy je to velmi rané dětství, protože když sem přicházíme do své lidské role, ukazuje se v terapiích, v regresích, že naše duše předem věděla přesně, do jaký role jde. My jsme schopní se tam dopracovat, když jsme trpěliví. A máme možnost vidět, jestli jsme sem přicházeli s nadšením nebo s odporem. To samozřejmě už bylo dáno nějakým naším vývojem předtím, než jsme nastoupili do této role. Ale je fakt zajímavé, že vždycky mě to znovu fascinuje, jak se to zařídí, že my sem hupnem, všechno se nám to zavře. Jenom některé děti mají ještě trošku vhledy, ještě mluví o svých vzpomínkách. Nicméně ze zhora to vždycky vypadá úplně jinak, než když jste tady v tom, jste v akci prostě a už to jede. Jo? A už jste v rychlíku, který někam pádí, směr život a vám nezbývá nic jiného, než snažit se to nějak dávat. A dá se říci, že když jsme sem přicházeli do té své lidské role, tak jsme přesně věděli, že tady skrze tyhle ty biologické rodiče dostaneme tuhle výbavu. To znamená, dostáváme přesně to tělo, tu genetiku takzvaně, včetně toho, jak to tělo je naprogramované, aby fungovalo, jak budou fungovat ty orgány, kolik je tam inteligence, ale zároveň nás ovlivňují i programy těch rodů, do kterých se rodíme. Takže my získáváme
hodně materiálu pro tu svou momentální lidskou roli skrze svoje biologické rodiče. Ale do toho přichází duše, která má na zádech svůj vlastní baťůžek, svůj vlastní výbavičku. Jo. A tam máme samozřejmě nějaký ty talenty, dá se říci i úroveň svého poznání, vědomí, protože ukazuje se, že všechny duše tady nejsou na stejném stupni vývoje. A já vždycky na přednáškách říkám, já vím, že se mnohokrát všichni podivují, co se to tady na Zemi děje, ale pokud pochopíme, že většina duší jsou takový vlastně jako nevyzrálí začátečníci tady na Zemi, tak vlastně je to úplně logický, co se tady přesně děje. Jo? Protože tady prostě, kdo má méně jakoby vyzrálou duši, jakoby vědomí silné v sobě, tak se dá říci, že je daleko více ovladatelný egem, čili nástrojem této role. A ukazuje se, že vlastně pro to vědomí nebo pro tu duši, která sem přichází, je nesmírně důležité, do čeho jde. A vy si tam vlastně podvědomně hned v počátku musíte odpovědět na tři základní otázky. Ta první otázka je, jdu tam správně, přijmou mě. A tohle si často to vědomí uvědomuje už předtím, ještě než vidí okolnosti svého početí. Jo, protože vidí třeba, a tohle bude problém. Maminka nevyzrála, tatínek, no to ani nebudu vzpomínat. A vlastně už předem je jasné, že jdu nevhod. Ale i tak to tak nějak má být. Samozřejmě pak vlastně ještě v průběhu prenatálního vývoje, porodu a dětství si pořád na tuhle otázku odpovídáme. Jsem tu správně, přijímají mě, jako chtějí mě. Ta druhá podvědomá otázka, na kterou si odpovídáme, je, jsem v pořádku, jsem správný, jsem ten, koho přijímají, protože mnoho rodičů třeba na začátku se tváří, že chtělo něco jiného, třeba chtěli jiný pohlaví mít doma. Ale někdy na začátku třeba přijímají to dítě, ale potom v rámci výchovy vlastně neustále tomu dítěti říkají, ty nejsi v pořádku. Tebe jsme nechtěli, my jsme chtěli tamhle tu Janičku od naproti, víš, to je hodná holčička, ta to umí pěkně ve škole. Jo. Samozřejmě tohle už se dneska hodně mění, už je mnoho vědomých rodičů, takže se chovají rozumněji ke svým dětem, ale dříve to bylo úplně běžný. Byla vlastně typická tady v Čechách výchova, teda na Moravě, Česko. V Českomoravě. Tady byla typická kritická výchova a taková právě porovnávací, jo? Že jsme dostávali ty příklady, jako aby jsme se víc snažili, ale ono to je vlastně demotivující a ubíjející pro to dítě. Často jde spíš do vzdoru, takže ten jeho vývoj se tím přibržďuje. Čili kladli jsme si tam tu vnitřní neustálou otázku, přijímají mě takovýho, jaký jsem, takový, jaký jsem v pořádku. A ta třetí otázka, která vlastně nastavovala, nebo odpověď na ní, ta vnitřní odpověď nastavovala na úroveň naší sebehodnoty a sebelásky, byla žiju v dostatku, což je míněno nejenom materiální dostatek, ten je samozřejmě relativní, ale přeci jen dítě vnímá nějaké potřeby a potřebuje, aby byly ty základní naplněné. A pak je tam samozřejmě dostatek nebo nedostatek pozornosti, lásky, přijetí. Takže podle toho, jak jste sem i vy přicházela, tak jste si už podvědomně odpovídala na tyhle ty otázky. A pokud na některou z nich jste si odpovídala ne, asi ne, to tak není úplně dobrý. Já tady nejsem správně, nebo oni mě nechtějí vlastně. Případně je tu strašná nouze, tak jste si nastavila tu sebehodnotu. A je velice zajímavý, že vlastně na základě této sebehodnoty vy si potom volíte v životě všechno. Někdy vytváříme takové jakoby obranné programy, aby jsme zakamuflovali tyhle věci, kde jsme znejistili hned na začátku té naší existence, tak si vytvoříme takové programy typu, jak to mám udělat, abych si tady tu existenci obhájil. Jo, čili budu se hrozně snažit, budu podávat výkony, budu nejlepší. Já vám všem ukážu jednou, jak jsem dobrá. Budu hodně pracovat třeba. Může tam být program, budu jim sloužit, aby viděli, že jsem užitečná. Může tam být program, budu hodná holka, radši se přizpůsobím, ať se mnou nejsou problémy. Může tam být program, já tomu tatínkovi ukážu, že zvládnu to, co kluci, pokud chtěl třeba chlapce a měl dívku. Může tam být program,
ať dělám, co dělám, stejně to nebude nikdy dobrý. A těch takových programů samozřejmě v sobě v podvědomí máme hodně. No a na ně vlastně pořád reagujeme svým životem. Takže se buď snažíme víc usilovat, aby jsme si svoji existenci obhájili, anebo vlastně si podvědomně ubližujeme. Spouštíme si sebe destruktivní procesy a to se ukazuje velice často. Takže nás jako lidskou bytost už ovlivňuje ta doba před tím početím. Zda je to plánované či neplánované? Taky. Dá se samozřejmě říci, že ne vždycky jdeme do optimálních podmínek. Teď na jednom semináři na Moravě byla taková maminečka s malým miminkem, moc krásnou holčičku a říkala mi hezkou věc, právě taková, bych řekla názorná, říkala mi, já mám trošku problém, když se tohleto děťátko počalo, tak nás to trochu zaskočilo. Já jsem se rychle aklimatizovala, protože už je to třetí děťátko, ale můj manžel úplně nebyl nadšený z toho, ale nakonec teda jsme holčičku jako porodili a jsme nadšený, že ji máme, je to úžasný. A já se trochu vyčítám, že v sobě nese to odmítnutí základní. Já jsem říkala, mnoho rodičů na mých seminářích tohle řeší, když si sami řeší sebelásku a zjistí, jak se podepsali na svých dětech. Ale první věc je dobrý vědět, že materiál křivda nebo vina je jenom zátěž. Rozhodně to si sobě, prosím, nikdo nedělejte, protože to je program, který vede nakonec jenom k vaší sebedestrukci. To už nic dobrého dneska nepřinese, jo? Čili přijměte minulost taková, jaká byla. Dělali jste všichni to nejlepší, co jste mohli a tak je to správně. Tady v tom případě, když třeba šlo o tohleto miminko, o tu holčičku, jak jsem říkala, ona si to bude neustále vlastně klást tu otázku, jsem tam správně. A když ví na ní každý den, budete odpovídat ano, my tě milujeme, máme tě rádi, tady máš lásku, pozornost, tak ona úplně zapomene na to, že tam na začátku bylo malý zaškobrtnutí, jo? Protože to ujištění, to prostě krásně potlačí to původní vlastně tu nejistotu přímo u mě. Takže tak. I když nemáme úplně optimální dětství, není tím určitě nic ztraceno. Můžeme to změnit. Můžeme změnit náš přístup i pomocí určitých terapií nebo technik, aby se nám žilo lépe. Opravdu je to tak, že ukazuje se to tedy tak, že programy, které jsme si vytvořili v raném dětství, tam se formovala naše osobnost. Ty programy tam jedou. A na základě nich opravdu volíme ty partnery nevhodný později, ty svoje role, které nám příliš nevyhovují. A tak zase si můžeme říct, ano, moje duše, si to tady asi chtěla vyzkoušet, tak je to fajn. Ale pokud máte pocit, že už to docela stačilo, tak je fakt dobré začít pátrat po těch programech, jo? A zjišťovat, co to je vůbec za program. Tehdy možná v tom dětství mi zachránil život, i když je to takový. Dítě to tak může vnímat, jo? Ale dneska už mě to vůbec nepomáhá. Dneska mě to vede k tomu dělat třeba tu popelku, služku v té roli, v které mi není vůbec dobře, nebo si vybírám neustále nevhodný ty partnera, pak v tom nejsem šťastná. Takže určitě jakákoliv technika, která vede k takové detektivní práci, abyste vypátrali, co to je za program, kde ten program vzniknul, za jakých okolností, tak vám dá možnost ten program změnit. Ale nejde to jenom tak, že si budete říkat, aha, já mám malou sebehodnotu, tak vím, co na to mám dělat. Stoupnu si před zrcadlo, hodím tam americký úsměv a budu říkat, ty jsi tak dobrá. Vždycky mi ty lidi říkají, já to takhle dělám, pigluju to takhle už půl roku. A pořád tomu nevěřím, že úplně jako se to změnilo vevnitř. A je to logické, jo? Když bychom si řekli, jak to funguje, tak vlastně je to tak, že když my sem nastupujeme do naší lidské role, tak získáme tohle vybavení, to znamená tělo s jeho nastavením a jedno úplně základní řídící centrum, který bude sledovat naše přežití a hlídat, je tohle, to znamená mozek. A v tom mozku máme takzvaný plazí mozek, tu nejstarší vývojově část, kterou má i většina zvířátek. A vlastně se dá říci, že tahle část se bude starat o to úplně základní, to znamená musím žít za každou cenu. Jo. Možná je to dobře, že to tam takhle máme, většina těch duší. Někteří sem jdou trochu nedobrovolně, zkouší jakoby utíct z té role. Ale jak vidíme, tak je to velmi silný put žít.
A dá se říci, že tam máme ještě taky emoční centrum v mozku a je tam šedá kůra mozková, to je takový ten vlašský ořech tady nahoře, ten každý si dovede představit. A dá se říci, že tam je trošku centrum našeho ega. Ego je, jak vnímám svou roli tady, svou identitu, jo? Jak mám nastavenou tu osobnost. Je to takové to vnímání sama sebe a taky toho kolem sebe. Že si řeknu, tohle všechno to jsem jako já a tohle okolo to už já nejsem. No a dá se říci, že nás vlastně jakoby řídí ten mozek, to je řídící centrum téhle lidské role. A my úplně zapomeneme, že máme taky duši, že jsme to vědomí. Jo. A já vždycky, když s lidma pracuju v tom sebepoznávacím procesu, tak je vedu k tomu, aby byli si vědomí, jak funguje jejich mozek a jak je řídí. A že tam jsou zakódované ty pudy přežití a také teda ty procesy a vlastně vzpomínky na ty ohrožení. A na základě těch starých vzpomínek, jakoby traumatických, jsme si vyrobili ty programky obrany. Takže všechno to tak jakoby funguje na úrovni našeho mozku. Ale my máme duši a ta se vlastně nachází v našem takovém druhém centru a to je v srdci. Takže vedu lidi k tomu, aby nebyli pořád zaměřený pozorností jenom do hlavy a jenom jakoby do ega, ale aby si taky uvědomili, že se mohou napojovat na svou duši. A ta duše je moudrá velice často, když se děje nějaký drama třeba, jo. Tak ona, když se na ní napojíte, tak ona se na to kouká a říká, no máš tam pěkný binec zrovna teďko, jo. Vidím tam ty šílený turbulence těch emocí, jako. To je úplně šílený, to se tam odehrává nahoře, to je vlnobytí přímo. A vlastně vidím i tu mysl, jak je chaotická, jak tam hází ty verze různý, nesmyslný, je tam totální zmatek. A když vy jste schopní ale napojovat zároveň na tu svoji duši, tak se můžete ponořit do toho vnitřního klidu ve vás a to tam opravdu každý najde, akorát, že nejsme zvyklí to trénovat příliš. A tak když to už potom umíte, tak si třeba vystoupíte a teď i vidíte, ježišmara, teď mi buší srdce, to je blázinec, to jsem prostě úplně na nervy, teď mi na něčem hrozně záleží, já jsem ve stresu a teď tam vidím, co vyvádí ta moje chaotická mysl na chvíli a že ty emoce by taky k tomu rády něco řekly. A vždycky říkám těm lidem, když si trénujete tu pozornost do toho srdce, tak vlastně postupně se dotýkáte takového toho vnitřního klidu. Ten tam opravdu je, ale je až na dně té jeskyňky vzácný vevnitř. Jo? A ještě když říkám srdce, nemyslím jenom ten sval, ale je to vlastně takový virtuální vnitřní prostor. Můžeme si ho lokalizovat uprostřed hrudníku. A tak vlastně, když lidi získávají tu schopnost napojovat se víc na svou duši, tak mají přístup k většímu vnitřnímu klidu, se dá říci. A odtud se pak koukají na tu svoji lidskou roli a říkají, no ty to vedeš. Co to tam teď zrovna blázníš? Jako jo, proč to tak bereš dramaticky? Teď to patří k té roli. To je v pořádku, že tam máš takovýhle věci. Jo. Ale někdy je to silnější, například ty strachy v nás, než se dostaneme k té klidné duši, tak to opravdu trvá. Jestli jo, to někdo dá to naučí, práci. Dá to práci. Většinou to nejde přepnout a právě to je to, proč lidem tolik nefungují ty afirmace. Jo? Protože my musíme vlastně udělat to, aby se transformovaly programy v našem mozku. A to není lehký, to nejde udělat mechanicky, jo? Že si řeknete, přepnu si to tady tím knoflíkem a je to tak. Ale je jedna finta a to je právě, když vás ten sebepoznávací proces vede více k té duši, tak vy přes tu duši nakonec ovlivníte mozek, což je úplně neuvěřitelný. Dá se říci, že tato dvě centra ve skutečnosti jsou propojená, čili tohle a to srdce. Jo. A jak nejčastěji učíte vaše klienty, aby se spojili nebo napojili na duši, na svoje vyšší já, vyšší vedení, proto když jsou v té mysli, hodně přemýšlí tím mozkem a neumí si představit nějakou komunikaci s duší. Tak jak je vedete? Určitě. Během těch terapií je to úplně jednoduchý, protože ty lidi, když máme nějaké téma a vracíme se vlastně po časové stopě většinou někam k té původní příčině do minulosti, tak oni jsou v takovém stavu jakoby alfa stav, trošku relaxační a dá se říci, že když končíme tu terapii, už zpracujeme to téma, já se ještě toho člověka zeptám, je tam v tuhle chvíli ještě potřeba něco dořešit a on mi řekne,
Ne, já cítím, že je to takhle všechno, že jsme teď udělali to, co bylo potřeba, hrozně se mi ulevilo a tak řeknu fajn a teďko si zaměřujeme pozornost do srdce, do oblasti hrudníku, děte a ono to s ním jde, protože on je jakoby v té relaxaci. Jo. A je to velmi prostý, mu prostě řeknu, přeneste si teď pozornost do hrudníku, představte si, že tím vstupujete do svého takového posvátného nitra, můžete si to představit jako vnitřní chrám, svatyni nebo jeskyni. A i když i v srdci se dá říci, jsou takové ty osobní vrstvy, kde máme ty emoce, že jo, některý lidi mi řeknou, ale já to tady jako cítím, tady je chaos, matek, já tady toužím po něčem, tak vždycky říkám, musíš jít hlouběji. To seš jenom v těch emočních a jakoby osobních vrstvách, ale když půjdeš úplně jakoby do toho nitra, až tam, kde se stišíš, tak zjistíš, že tam je vážně hluboký klid. Jo. Samozřejmě jde to hůř lidem, kteří zrovna mají rozjetý, úzkostný, panický stavy. Protože nejdřív uvidějí ten chaos, že uvidějí, že to srdce buší, že pumpuje krev, že prostě nahoře je chaos, ozývají se tam strachy. Ale když to trénují postupně, tak jsou schopní vážně aspoň na chvíli se zastavit, jo, a dotknou se toho ticha. A tam vidí, že tam o žádný drama vlastně nejde, duše je moudrá, jo. Vlastně, když bychom si měli říct, co je smyslem tohoto života, je to tak prostý, že to ty lidi až zaráží, ale je to dobrý si to každý den připomínat. Smyslem života je vývoj vaší duše. Jde jenom o to prostě to tak přijmout a potom pochopíte, že se tomu nemusíte bránit. Že my tady jakoby bojujeme neustále o život, protože nás k tomu vede ten náš mozek. To je jeho funkce a dobře, tak to má být, jo. Ale vlastně ve skutečnosti se dá říci, že zase tak moc o nic nejde, jo. Nemusíme to drama s ním takhle hrát neustále o život. Když tohle drama zastavíte a řeknete si, fajn, ta moje role je stejně nějak jakoby předurčená, co já to tady furt blbnu, proč se tady furt strachuju o to, jestli to přežiju nebo nepřežiju. Samozřejmě je dobré, když nás nějaký radar vnitřní vede tak, abychom nešli do zbytečného nebezpečí. Jo? Čili pokud by prostě přijíždělo auto, tak je fajn, abych cítila, dej si pozor. Ale rozhodně to, co lidi prožívají, to peklo těch neustálých programů strachu, je vlastně jenom přebujelý ego. Ani tomu nepřispívá doba, která teď je, zrychlená doba. Teď přibývá lidí, kteří si uvědomují, což je velice dobře, že nejde žít pouze tím materiálním světem a tím způsobem toho duchovního života, ale že je dobré to vyvážit. Takže je dobré se právě navracet sami k sobě a k té své intuici, ke komunikaci s duší, protože to je vlastně naše já, ta nám řekne nejvíce. Ta nás může i sklidnit, jak říkáte. Tak účelem hry je přijmout tuto roli. Jo. Mnoho lidí, už když sem třeba přichází, tak má vážně velký problém ještě předtím, než ta role započala. Jo. Je tam vědomí té duše, že do toho nechci jít. Oni velice často jakoby vidí, že do toho budou muset jít, i tuší obrysy té role, i tuší, jak na zemi budou pociťovat velké omezení a že je ta role bude limitovat tu duši, to vědomí. A dokonce bych řekla, že i poměrně už moudrý duše někdy řeknou, já už to nemám zapotřebí, mě už tam prostě neposílejte. Jo. Ale ve finále teda, když se tu ocitnou, tak mají v sobě obrovský rozpor. Jo. Jejich mozek je nutí žít, jít kupředu existencí, protože je tam program přežití a něco uvnitř je zatažená ruční brzda, která říká, já to nechci. Jo. A opravdu je to taky jedno z témat, který se poslední dva roky vynořilo. Teda, hodně často mě oslovili lidi, kteří cítí velký odpor k životu, ale není to na základě toho, že by je život sám nějak zklamal nebo že by prožili nějaké velké trauma, které by ještě nepřekonali, ale je to na základě toho, že cítí vlastně to, že ta duše tady nechtěla být. A někdy i se pokouší tady nebýt třeba celý těhotenství, celý prenatální vývoj a někdy se jim to i podaří. Takže to jsou pak takový ty případy těch zamlklých těhotenství, které se objevují občas. No. Když už teda jsme tady, jsme ve hře, už sedíme v rychlíku, tak je fajn říci tomu ano. Takže já vlastně vedu taky své klienty k tomu, aby mohli přijmout tenhle život. Aby ta duše třeba s pokorou řekla,
tak jo, už běžím, už jsem tady, už z toho stejně nemůžu utíct, tak já to tedy přijímám, protože někdy ten vnitřní vzdor, ať je sebevíc obraný, protože velice často použijeme vzdor jako obranou techniku, tak nám vlastně způsobuje takové jako vnitřní zamrznutí. Jo? Já vždycky na těch kurzech říkám lidem, hele, poslechni si, jak zní, tak já to přijímám, tak já to přijímám, dobře přijímám. A poslechni si, jak zní, ne, nechci. Jo? To úplně přesně je cítit, jak to přijetí je plynutí, energie proudí a ne je prostě blokace, jednoduchý. Pokud je ten vzdor hodně silný, způsobuje to zde v pozemském životě například i sebevraždy? Je to důvodem? Někdy ano, ale sebevražda je velice často snaha utíct z pekla, který prožívám v sobě. Velice často samozřejmě mě vyhledávají taky lidi, kteří došli už ke konci svých sil. Mají pocit, že život nemá smysl a nemá cenu, aby se to trápili dál. A pak dovedu i pochopit, že to prožívají, protože sama jsem si musela projít těžkou psychospirituální krizí a opravdu i hlubokýma depresema, který vám úplně zatmí slunce. Jo? Úplně máte pocit fakt, že zítra už nebude nic pro vás dobrýho a nikdy už to nenastane. Taková ta situace, kdy jenom třeba máte z něčeho konkrétního splín, to se s tím vůbec nedá srovnat. Jo? Tohle je propadání se do hluboké bažiny a čím víc se snažíte z ní dostat, tak tím víc se propadáte. Takže většinou v těch procesech, těch psychospirituálních krizí těm lidem říkám, tohle je normální fáze, že my přijdeme prostě do té bažiny nebo na tu mělčinu takovou nebo do temného lesa a nemůžeme se z toho vymotat. Prostě to tak má být a je dobré využít správně tu dynamiku, kterou to přineslo. Jo? Většinou je to tak, že ten člověk se snaží zabránit další sebedestrukci vlastně a tak čím víc se jako snaží z toho dostat a ještě samozřejmě okolí ho v tom tak jako pošťuchuje, že jo, tak přidej a udělej tohle a tak se hejbej trošku, tak vlastně jak víc se mrská, tím víc se do toho bahna propadá. A pokud je to opravdu hluboká transformační krize, tak je to, já říkám, trošku i tavba ve vysoký peci, to znamená protaví to vaše kvality, abyste z toho vylezli lepší, kvalitnější. Ale ta tavba má teda jakoby dost těžký průběh, takže mnoho lidí velmi znejistí. Jo. Když by samozřejmě jsme měli jistotu, že to dobře dopadne a měli jsme informace k tomu vždycky správný, tak si řekneme, dobře, tak já to ještě chvilku zkusím a vydržím. Ale opravdu takový ty hodně hluboký deprese, kdy v tom už jste moc dlouho, už skoro nemáte žádnou energii na to zase ráno vstát z postele a je to vlastně obrovský trápení, je pochopitelný, že ten člověk dojde k tomu, že když už s tím teda nemůžu nic dělat, tak to chci skončit. Ale já se snažím ty lidi vždycky víc k tomu, aby pochopili, že tady nejde o to, že východisko je skutečná smrt, protože velmi pravděpodobně ta duše bude muset jednou i tohle překonávat. Zase jí to prostě v příštím životě nějak dají jako vývojovou výzvu a dokud to prostě nepochopí, že tady nejde o to ukončit to v téhle fázi dobrovolně, tak že jde o to vydržet to, projít tím, protože je taková obrovská šance, že právě v tomhle nejtěžším období té duchovní cesty, se dá říct, kdy nás potkávají nejenom ty úžasné zážitky jednoty, klidu a míru, ale taky potkáme vlastní pekla, tak vlastně tohle je velice důležitá fáze. A pokud ten člověk má odvahu tím projít a já vždycky je přemlouvám, ať to zkusej a musím říct, že teda docela se to i daří, tak ten člověk má šanci nechat umřít alespoň větší část svého ega a ta duše tam získá víc prostoru v té roli a vlastně se mu pak žije daleko lépe, jo? Protože víc napojený na tu svoji podstatu získá fakt hodně. A moc hezký příměr jsem někde četla, že vlastně my, když sem přijdem, tak jsme taková individuální žárovka, která svítí nějakým svým světlem, ale ten svět se k tomu má tendenci vyjádřit.
je to zas o té sebehodnotě, takže postupně jakoby se snažíte nějak vyhovět, abyste tu přežili, a tak to svoje světlo se snažíte nějak třeba utlumit trošku nebo přebarvit trošičku nějak. Případně tak jako necháte si tam i naplácat nějaký ty názory těch druhých. A ve finále úplně zapomenete, kdo jste, a už nemůžete žít ani to, co vlastně jakoby se vytvořilo z vás. Jo. A tak vás to dovede do nějaké krizové fáze, kdy už jde o to nechat tohle umřít. A jak to umírá, tak postupně máte možnost, jakoby, aby odprejskávalo to, co vy nejste. A ve finále vlastně po téhletý krizi je z vás ten původní potenciál, ale často ještě v takové jakoby umocněné kvalitě. A pokud ten člověk tohle pochopí, že má tuhle šanci, tak většinou je motivovaný, aby dělal to, co má dělat. A já vždycky říkám, a zase je to hodně o tom, přijímám, jo. Protože čím více s tím budu prát, tak tam rozjíždím ty sebedestruktivní vlastně věci. A je to ještě těžší, než by to muselo být ve finále, jo. Někdy je to těžký se v tom zorientovat, jestli už je to jenom patologický proces. Samozřejmě můžeme i mluvit o tom, zase se to týká trochu našeho mozku, že? Tam probíhá v té biochemické fabrice docela zajímavý proces, který vlastně spouští ty naše pocity, jo? A i třeba ty depresivní stavy a tak. Je to takový totální pocit vyhoření asi. Mm. Jo, často se dá říct, že ty lidi úplně dojdou na hranice svých nemají možností. Nemají sílu, energii pokračovat v životě, vést každodenní život. Je to velice těžký a musím říct, že to samozřejmě provázelo mnoho mystiků, jo, že když si čtete různý životopisy nějakých těch mistrů, zjistíte, že pár takových bažin prošly. A co radíte svým klientům, jak toto období přežít co nejefektivněji, nebo co je dobré třeba dělat v tomto období? Jo, určitě je dobrý trošku individuálně radit. Jo. Jsou teda samozřejmě nějaký rámce třeba. Říkám jim, hele, vyvažovat to, poznávat, kdy mám trošku přidat a kdy naopak mám to pouštět a přijímat, lehnout si na hladinu té bažiny a nechat to bejt prostě, jo, a počkat, až to čas nějak posune zase. Ale je to vlastně výborná fáze právě k těm sebepoznávacím archeologiím, protože ať chceme nebo nechceme, tak ty programky z nás lezou. A teďko jakoby i dokonce nás dohání jakoby ta minulost, jo. Takže nejenom, že přijde znovu na přetřes naše sebehodnota, a věřte tomu, že když máte takovýhle deprese, vaše hodnota je na bodu nula, jo. Protože už jste zklamali i sami sebe, dál už to ani nevede, jo. Protože jste se snažili to změnit, ale nešlo to, jo. Úplně jste prostě museli kapitulovat. A dá se říci, že vlastně v takovémhle těžkém procesu je to hodně individuální, ale pokud ten člověk se mu řekne, hele, vydrž, jakoby, jo, vydrž ještě tím procházet. Ono to, sleduj, co přichází, občas ti vyjde něco velice důležitého naproti z té krize. Jo. Přijde ti tam znova to nastavení, to, aby si vyřešil nevyřešený křivdičky. To znamená tam, kde se tvoje ego zaseklo a řeklo, nechci. Tohle nepřijmu prostě nikdy. Jo? Když tohle uděláme jakoby reakci na nějakou vývojovou výzvu, která může být i velmi těžká, tak si vlastně jakoby tu agresi z nás, tu bojovnou obranou sílu, ve finále jednou otočíme stejně zase jenom proti sobě. Jo? Každá agrese se jednou změní v sebedestrukci. Takže je potřeba pak třeba znovu přehodnotit některé ty důležité věci, že jsme nepřijali to, jaký jsme vyfasovali rodiče, že nám ty rodiče dělali tohle. To je takový začátek. A později samozřejmě to ty lidi vede k takovým těm opravdu rolím viníků a obětí, dejme tomu do nějakých jako minulých životů. A ukazuje se, že ta role to tady pořád jakoby nabízí, že pořád se nám vlastně vrací ve všech lidských rolích pořád stejný témata. Určitě je to čas zvědomění, uvědomění si a pak dělat ty věci jinak. A také určitě dobré více asi odpočívat, i se obklopit více přírodou, nebo dělat věci, které nás naplňují, dělat věci i trochu jinak, než jsme dělali do těch. Vlastně tahle ta psychospirituální krize
také slouží k tomu, aby si člověk změnil hodnotový systém, jo? Aby se fakt podíval na to, co to tady hraje a jestli mu to vyhovuje, aby se víc zaměřil na vlastní pocity a potřeby. A pokud tomu vyhovíme, tak vážně se to nastaví dobře. Jo? A musím říct, že je to velmi užitečný proces ve finále, akorát je těžký, když ho jdete úplně sám, bez průvodce. Dneska už naštěstí opravdu se o těch procesech hodně píše, mluví, takže lidi si můžou docela jakoby zjistit, že aha, tak to, co teď mám, je normální, že oni to měli taky, tak už je to tolik neděsí, jo? Protože ono to fakt, já jsem v tom tehdy byla hodně sama, a opravdu jsem nevěděla, co se ode mě chce, i jsem občas jako říkala, tak já už vážně nevím, jako jo, možná, že postupně umírám prostě, jo, protože se to tak jakoby dost jevilo. A samozřejmě jsem se velice bála o svý duševní zdraví, protože se dějou takové věci občas neobvyklý, že tam se děli teda hlavně, že to bylo vážně těžké to přijímat. Ale ještě jsme se bavili o tom, že vlastně dnešní doba nabízí těm lidem, aby spojili to duchovní směřování s takovou tou realitou. Já jsem velice pro. Já vždycky o sobě říkám, že nejsem žádný ezoterický úleťák, že prostě všechno, co dělám, tak vlastně se točí kolem lidský role a příběhu. Jo? A že opravdu tou motivací pro mě to hledání různých technik a práce na sobě a tak bylo, jestli musíme vážně takhle trpět tady. Protože to utrpení tady prostě taky zažíváme hodně silně. A dneska si uvědomuju, že pokud je nějaká duše na nějaké úrovni, že ještě třeba se nedopracovala k tomu, aby řešila filozofické otázky lidstva, to je úplně v pořádku. Prostě takhle to tu je, nijak mě to neděsí ani nepřekvapuje. Já nejsem ten, kdo nastavuje tenhle systém. Jo. Ale a i bych řekla, pokud ten člověk se začne trošku zajímat o svoje programy v mozku, dříve nebo později ho to dovede k tomu, že on není ten mozek. Takže vlastně ho to nepřímo vede k nějakému poznání té kvality vědomí, která sem přišla do této lidské role a teď momentálně používá tohle tělo a tenhle mozek. Čili dostane se jakoby za mysl a emoce. Duše jsme vlastně my. Je to část nás. A co když někdo má duši čistou, krásnou, na vyšší úrovni, ale sám v pozemském tady bytí má velice rozbouřené ego. Jak se to může vůbec sloučit, tyto dvě věci? Hmm. Ono, ty, ještě bych taky trošičku řekla, že lidi mají trošku velký iluze. Jo, že někdo si fakt o sobě myslí, jak je úžasná čistá dušička. Jo. Určitě tahle naše lidská role a to, že získáváme ego, není omyl. Není to prostě nedopatření, pán Bůh prostě neudělal chybu. Jo. Dá se říci, že je to dokonalá příležitost pro sebepoznávací proces naší duše. A když sem lidi chodí dolů a já se jich ptám před početí, když jdeme v těch procesech a říkám jim, uvědom si, proč do toho jdeš, co je jako smyslem, tak vždycky řeknou vývoj duše, to určitě, ale pak řeknou třeba, víš, je ti to zvláštní, ale já tady na zemi můžu poznat, co jsem a co nejsem. Já se tady dolů, do toho pekla, kde neexistuje bezpodmínečnost, prakticky všechno je tu nějak limitovaný, máme ty potřeby, i to tělo vytváří nějaké potřeby, všechno je tu v limitech, tak vlastně já se sem chodím učit něco o bezpodmínečné lásce. A když je jim to divný, tak vlastně nakonec dojdou k tomu a pochopení jednoduchýmu, že pokud se vy ocitnete ve světle a jste taky jenom světlo, tak nikdy nepoznáte svoje kvality dobře, protože nemáte vůbec šanci se na to podívat odjinud nebo to odrazit od nějakého protikladu. Jo? To znamená, teprve tam, kde to není, pochopíte, co jste měli. Taky většina lidí docení, co měli, až to ztratí. Jo? Takže vlastně to je veliká zajímavost na té naší lidské zkušenosti, že tady se to takhle, i když drsně učíme, jo, jaký kvality má vědomí, jaký jsme duše a tak. A dá se říci, že je to bezvadný pole pro výcvik té duše.
i když je to někdy velice náročný. Jo. A to, jestli ta duše je čistá nebo není, to taky často jako nemůžeme takhle úplně říci. My když sem přijdem, tak samozřejmě můžeme být vědomější nebo moudřejší duše, ale to neznamená, že se nás nebudou týkat některé otázky, které si tady díky lidské roli znovu vyzkoušíme nebo máme prožít. Jo. Čili k té lidské roli vždycky patří ego. A čím silnější máte ego, tím na vás tady ta temnota víc může. Takže dá se říci, že jakoby vás to neustále nějak zkouší. Jo. A vy máte v tom vnitřním zápasu možnost se dívat, aha, takhle to tady je, aha, takhle to tady je. Jo. A tím se pořád učíme. Jo. A když uděláte pětkrát nějakou chybu, třeba i když bychom ji nazvali chybou, což je velmi relativní, co nazveme chybou, tak si řekneme, po šestý si třeba řeknete, a chci to takhle ještě, já jakoby potřebuju to pořád opakovat dokola. Možná, že už ani ne, už třeba ne. A vlastně se dá říci, že k té lidské existenci patří temné stránky osobnosti. Takže vyspělá, nevyspělá duše, vždycky to na vás tady nějak může. Já jsem tou čistou duší myslela právě jako, že je vyspělá duše. Jo. No ale to neznamená, že i ta vyspělá duše tady není zkoušená. Jo? Je tady zkoušená z lekcí ega. Protože má ego, dokud nerozpustíme identitu, to identifikování se s tělem, s touhle lidskou rolí, s těma emocema, s tou myslí, pořád to na vás může. A pokud se jednou dostanete jakoby za tohle, ta struktura se rozpadne té osobnosti, tak už to na vás samozřejmě tolik nemůže, protože tady není nikdo, kdo by to hrál. Rozumíte, jo? Ale dokud jsme tady, tak právě i v těch duchovních procesech, proto je to někdy tak těžký, že jsme tam zkoušený z lekcí ega, já říkám, jo? Dokud máte ego, pořád budou chodit zkoušky. To je přirozené, to je v pořádku. A platí tedy, čím častěji je zde duše, tak tím vyspělejší je? No, já pořád jenom musím mluvit o tom, že to, co je mojí zkušeností, se tak jeví. Já bych nikdy netvrdila, že vím už konečnou pravdu. Jo? Já jenom vlastně sleduji, jak se to jeví. A jeví se to tak, že takhle to není. To znamená, ukazuje se, že někdy ty duše sem chodí pořád dokola, jako když máte prostě nízký IQ, tak nějakou dobu jste na té úrovni, děláte pořád stejné chyby. A po čase třeba se pak posunete kousek dál. Třeba už vás po pátý, co opakujete první třídu, pustí do druhý, rozumíte. Ale ukazuje se, že ne všechny duše nebo vědomí, s kterýma jsem pracovala, přicházeli přes tuhle dlouhou lidskou zkušenost. Může se občas vtělit taky vědomí, který vůbec není z našich úrovní. A je to prostě duše z jiných dimenzí, se dá říci. Je to pro ní trochu šok sem najednou hupnout a často se v tom taky teda trošku potrápí. I když je to už třeba docela vyspělá, moudrá duše, tak ale jakoby některé věci tady opravdu překvapí té naší realitě v tom projeveném světě, tak jak ho tady může zažívat. Jo. Čili někdy se dá říci, že nám pomůže, když pochopíme, že všechny duše tady nejsou na stejné úrovni. Ale když už jste tady jednou v tomhle těle, tak si vás to tady trochu podá. Teď se rodí miminka, které mají velice vyspělé duše. Jo, dá se říci, že je taková doba, že se sem v poslední době opravdu rodí docela vyspělé duše. Samozřejmě oni dostali výzvu, mají mozek a ten bude řídit jejich existenci. Možná, že už mají tak silnou vědomou duši, že ona se velice rychle probudí, jo? A pochopí, že není jenom ten mozek a není jenom to tělo, ale je to tak šikovně nastavené, že když sem přijdete do toho těla, dostanete skrze biologické rodiče tělo, tak vás ten mechanismus začne řídit, ten mechanismus té role. Jo? To znamená, když funguje mozek, tak tam funguje nějaký vědomí si ega. Postupně se tam vytváří během dětského věku, jo? Takže malý miminko ego neřeší, ale vlastně už třeba ve 3 letech, kdy začne dělat, tak to ne, já to budu dělat jinak, než chce ta máma. No to už znamená, já to mám jinak. Už se vymezuji. Už jsem nejednota. Jo? Už tam roste vědomí ega. To znamená, já mám svoji vůli, chci to jinak. Paní Milo, vy jste mi také prozradila před rozhovorem, že máte nový projekt,
Můžete nám něco o něm prozradit? No už to není úplný miminko, už je mu 6 roků. Já jsem vlastně před mnoha lety pár projektů už dala do pohybu a pak jsem si dala trošku odpočinek, už jsem se věnovala jenom téhle svojí práci, která je nesmírně naplňující. A nějak jsem cítila, že možná ještě moje kapacita je tady na to, abych nějaký místo třeba dala do pohybu, nějaký takový místo, který by mohlo inspirovat jiný lidi, a tak jsme s mým manželem, tehdy ještě jenom přítelem, hledali. Našli jsme takovou krásnou klášterní zahradu na jižním Plzeňsku a to místo nás velmi hezky přijalo, i místní lidi jsou tam moc fajn. A teď ho tak jakoby vychováváme, je to takový místo pro inspirace, přes léto tam běží moje kurzy a mám z toho velikou radost, jak to tam prostě se rozvíjí. Jo. Samozřejmě jsme zase limitovaní tady na zemi různýma věcma, ale je to pro mě velká radost. Vy vedete řadu kurzů a přednášek, o kterých jsme si nestihli ani nic povědět, ale každý, kdo bude mít zájem, najde vaše témata na stránkách. Ty kurzy sebelásky jsou v poslední době neustále přeplněný. Teďko jsem udělala, vždycky říkám, na jaře sebeláska, na podzim umíráme. Jo. Takže teďko teda jsou ty sebelásky všechny za mnou. Mám omezený ty kapacity časový, takže vlastně teď poběží nějaký věci v létě na klášterní zahradě. A potom na podzim většinou dělám kurzy vědomého umírání, což je taky jeden z mých velmi oblíbených kurzů. Moji kamarádi někdy říkají, že jsem nejlepší reklama na smrt, ale vždycky říkám ano, ale na tu transformační smrt, jo, protože já vlastně díky tomu, že tam ty lidi můžou dělat svoje procesy, uzavřít nějaké neuzavřené věci z minulosti, udělat si prostor pro zbytek života, aby tam prožili smysluplnou existenci. A tak je to vlastně taková jakoby krásná práce. Samozřejmě, že se tam dotýkáme i skutečného tématu smrt, takže většina těch lidí se vážně lehce zbaví strachu ze smrti, jo, protože pochopí, odkud to vyvěrá, o co tady vlastně jde. A můžou se tam konfrontovat se sebou, takže s tím, že jejich duše a vědomí je vážně minimálně dlouhodobé, že není limitované jenom touhle jednou lidskou rolí a je to pro ty lidi nesmírně osvobozující. No. Já vám moc krát děkuji za obohacující rozhovor. Povídalo se mi s vámi krásně. Hlavně by to bylo na hodiny a hodiny, takže budu ráda, když přijdete někdy zase opět do studia. A myslím, že jsme po dnešním rozhovoru si mohli zvědomit to, že klíčem ke všemu je sebeláska a sebehodnota. Sebepřijetí a taky uvědomění, že nejste jenom tenhle mozek. Krásná slova na závěr. Děkujeme. Tak já taky moc děkuju a těším se někdy zase na shledanou.